Já se spíchou chlubil tím, že mám tu čest dívky znát, ač neznám žádnou. Pak jsem říkal, že už vím, jak úspěch nést, že už znám i sebe sám, ale i to byl klam. Jak den tím zdejším světem uniká nám, v čem se pletem, a jen zřídka najdem vlastní kas. Co z toho něco vyberem, to... A když se hraje ve dvojicích, tak kolik je do textu potom? Taky tři. Oh.
Já si myslel kdysi dřív, že znám už svět, když znám bar a potlesk loží. Jednou spálen od kopřiv a řekl jsem hned ohně žár. Teď už znám, ale to byl klam. Jak jdem tím zdejším světem, uniká nám, v čem se pletem, a jen zřídka najdem vlastní kas. To možná, jak rostem marná sláva, co si dál nám našeptává, že slunce, hvězdy, měsíc i čas, vše se točí kolem nás. A pak tu nejsme a stejně svítá. Já se spíchou chlubil tím, že mám tu čest dívky znát, ač neznám žádnou. Pak jsem říkal, že už vím, jak úspěch nést, že už znám i sebe sám, ale i to byl klam. Jak jdem tím zdejším světem, uniká nám, v čem se pletem, a jen zřídka najdem vlastní kas. Ještě, byl jsi blízko?
Pojď tam. To je ono. Ano. Jsme tam zpátky. Kolik to stojí tenhle stůl, šéfe? 50 litrů. No, fakt? Zapil. Teď jsem to nesledoval. Dal to od sítě pryč. Od sítě pryč. No, to je... Pára. Na dříně to má. Pareál. Jo, jo. Teď jsem tam odsaď vytáhl a... A dva bory to nájde. Protože tam... Jo, takhle přehodili jste to. To jsou fakt jako turné, jako zápasy. To je jako na... Problém, tu mačně. Mrtka! Jo, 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 j